Ne. Foto dokumentace. Dokumentace. Já chci to čili kafe slyšku. Zavolám na vás policejty. Lidský práva, vole. Nečo, já vám něco řeknu. Já vím, že vy tady v tom chomu to věci mírně divný všichni. Hned se tady volají Binga. Tady se nesmí chlastat po 10. hodině. My chceme jenom piva nějaký, co tam máme? Jo, piva chceme. My už nechcem kafe. Víte, proč nechcem kafe? Protože ho máte rozbitý. Co chceme? Hele! Slečno, jen dva prstíčky otevřeme, a hned zase půjdeme. Jo, ještě takový dotaz, on se chce vyčurat, co má dělat? Seš mimo provoz. Musíš, seš mimo provoz. Vyčurá, my se sem prostě vyčurá. Jsme taky mimo provoz. Hej, kdy jsme si vás vybrali místo vás? Ondřej Šelka, otevřená prý. A kde jsme teď? Jo, kde jsme teď? Ale my tady nejsme Šelka. Ne, my jsme na tu vaši Šelka. Hej, my jsme Šelka. Jdem vám načurat do nafty. Pojď ještě s ním.